Krásný dobrý den, vážení přátelé. Transformační výzva na květen zní Probuď se, hvězdné semínko. Vy, který často vídáte kód 1111 třeba na hodinách nebo kdekoliv, tak vy dostáváte pokyn od univerza, abyste se probudili a začali jste naplňovat svůj osud. Jestli jste hvězdné semínko, většinou poznáte podle toho, že jste od malička měli pocit, že sem nepatříte, anebo že vůbec nepatříte do té rodiny, do které jste se narodili. Takže přesně pro vás je tady tenhle ten vzkaz a tahle ta výzva. Probuďte se a vědomně začněte zářit, protože proto jste sem přišli na misi Nová země. A já vám k tomu přeju hodně štěstí a hodně síly.